Komorní hudba je vlastně nejúspornější forma vyjádření veškeré hudební myšlenky. Na tu, když se nad tím zamyslíme, stačí soprán, alt, tenor, bas, a to je třeba smyčcový kvartet, ale jsou to i instrumentální koncerty a tam je možné zaměřit se vlastně na hloubku toho sdělení. Takže nepotřebuje barvy, nepotřebuje silné zvuky, nepotřebuje okázalost, kulisy a kostýmy, a přesto může vyjádřit ta nejniternější hnutí, a proto pro hudební kontemplaci je forma komorní hudby možná tou nejvhodnější. Jedním z vrcholů komorního cyklu tohoto pražského jara je nepochybně koncert Pražákova kvarteta s Lukášem Klánským. Já jsem si ho osobně vybral ze dvou důvodů. Jednak proto, že hudebníci jsou mými osobními přáteli a už jsme spolu lecos i na poli komorní hudby zažili. No a také pro ten program, protože co si lze představit víc než Smetanův kvartet z mého života, který zazní a který je nejniternějším snad sdělením české komorní literatury vůbec, možná vedle jeho tria G-moll, a veškerá tragika Smetanova osudu je v něm narrativně obsažena. Navíc zazní také Dvořákův kvintet, a Dvořák to byl kosmopolita, který vlastně předznamenával osudy velkých Čechů ve světě, jako byl Miloš Forman, Martina Navrátilová a další, Milan Kundera, o kterých svět věděl a nikdy na ně nezapomene, tak jako nikdy nezapomene na Antonína Dvořáka.